Excel, sedmá lekce, kalendář, tvorba. Otevřeme si náš soubor. List číslo 4 přejmenujme na tvorba kalendáře. K tomu, abychom vytvořili kalendář, můžeme využít toho, co jsme probírali v minulé lekci, to znamená datových řad. Představme si, že se píše datum 1.1.2015. Vytvoříme datovou řadu, stačí nám do 16.1. Skopírujeme si Ctrl-C, Ctrl-V, první datum a pravým tlačítkem najdeme formát buněk. Samozřejmě můžeme si ukázat, jak by to vypadalo s jiným typem datumu, například 14. březen, teda takhle, 1. leden 2015, nebo takhle, nebo třeba tímto způsobem a podobně. No, tvorba kalendáře znamená, že mám nejenom datum, ale i taky mít přiřazené dny. Takže ještě jednou kopírovat, vložit, enter. No a teď si převedu tento datum na dny. Ve formátu buněk najedu na vlastní a místo datum měsíc rok vyberu. Tedy den, měsíc, rok, vyberu den. Pokud zadám 3D, znamená, že se jedná o čtvrtek, ve zkratce ČT. Pokud přidám ještě jedno písmenko D, tak se mně vypíše čtvrtek. No a mám základ kalendáře, takže dám OK a stačí tuto datovou řadu posunout dolů. Jak by to vypadalo 1.2.2015 a dál? Zase skopíruju první buňku. Zadám ve formátu vlastní typ DDDD. No a takhle bych mohl pokračovat dál. Jestliže 1.2. by byl neděle, logicky musí být 31. sobota. A skutečně 31.1.2015 byla sobota. No a takto jednoduše by se dal vytvořit kalendář. Vidíme, že 28.2.2015 je poslední únorový den. Není to dělitelné čtyřmi navíc, že? No a takto bychom mohli vytvořit krásně celý kalendář. A vidíme, že by nám to nezabralo ani mnoho času. Formát buněk vlastní 3, 4D a posuneme směrem dolů. A za chvilku jsme si vytvořili náznak kalendáře pro první čtvrtletí roku 2015.